Čau lidi, jak se máte? Zdraví vás 6 liter a máme tady další video na recenzi strojku. Tentokrát půjde o strojek Babyliss Pro for Artist. Bude to recenze na tenhle ten krásný shaver. Tady vám ještě ukážu, jak to vypadá, když je otevřený. Hodím vám to potom zase do videa nějaký bližší pohled. Tak, provedení toho strojku je velmi kvalitní a je to hned první věc, která ho odlišuje od těchto plastik fantastik, jo. Tenhle ten prostě vál s tím Andisem, ten Andis se třeba hodně používá v Americe, tady jsem ho téměř u nikoho neviděl. Vlastně musím říct, že v Evropě hodně lítají a v Česku celkově nejvíc lítají tyhle vály, to je vlastně nejvíc používaný shaver. Tenhle ten strojek od toho Babylissu je úplně jiná liga, to je úplně jiný level, ale jako diametrálně. Mě vlastně překvapilo, že shaver za 3000 korun může být tak hrozně dobrý. Oni vlastně tenhle ten shaver srovnávají se strojkem od Braunu, tou sérií 9, která stojí asi 10 nebo 11 tisíc, která je vyloženě určená jenom na holení vousů prostě. A spousta holičů to dneska používá na vyholování. Jeden důvod, proč já jsem tenhle ten strojek nekoupil sám pro sebe, je ten, že vlastně vy, když s tím jdete holit toho klienta, když vlastně mu jdete vyholit ty strany, ono to opravdu působí tak, jak kdybyste si to přitáhli z koupelny a vlastně předtím, než jste šli na toho klienta, tak jste se tím voholili sami. Je to jediný důvod, proč já jsem vlastně nešel do toho Braunu. A když jsem potom ale slyšel, že ty holiči se rozhodovali mezi těma dvouma strojkama od toho Braunu a mezi tím Babylissem a i výkonnostně volili tenhle ten, tak jsem si říkal, ty vole, tak to musím zkusit hned, jak to bude prostě dostupný. A s tím strojkem už nějakou dobu stříhám a mám z něj jenom kladný dojmy. Teďka si půjdeme teda rozvíst ještě jednou to provedení. To provedení je kovový. Jo, je to takový vevnitř je lehký povrch plastu, ale jinak to gro toho strojku je normálně kovový. Celkově ten strojek je těžký, působí robustně a působí velmi kvalitně. Tam opravdu tomu strojku nejde co vytknout. Já jsem hledal, co na tom strojku vytknout a nenašel jsem vůbec nic. I to otevírání toho strojku je velmi dobrý, protože třeba u toho Andisu, když chcete ten strojek otevřít, s tím normálně musíte bojovat a díky tomu vlastně já jsem si nalomil tady tu planžetku, protože se mi to úplně nedocvaklo, což byla samozřejmě i moje nepozornost. Pak jsem to zapnul a planžetka byla okamžitě prasklá, jo. A tohle podle mě by jako u strojku za 3500 být prostě nemělo. Mělo by to být lehký to otvírání, to prostě působí jak ty čínský videohry, jako jo. Tohle je největší plasták, co jsem kdy v životě použil. Ten strojek není špatný, ale působí tak strašně plastově, že vám to připadá, jak kdybyste měli prostě v ruce nějakého angličáka, jo. Fakt to je, hele, to provedení třeba u těch ostatních strojků je příšerný. Nechápu to, kvalitní značky, takhle známý značky můžou mít takhle strašný sračky ty shavery. Fakt to nechápu. Každopádně to provedení u toho Babylissu je dokonalý, vzhledově to působí krásně, čistý design, precizní, na ty klienty to dělá velmi dobrý dojem. Aby jsme se dostali vlastně výdrž toho strojku, s tím můžete jet celý den, bez toho, aniž byste to pomalu hodili na nabíječku, jo. Výdrž toho strojku je výborná. Nevím zase přesně, kolik přesně minut to vydrží, když to necháte zapnutý, ale ta výdrž je velmi, velmi dobrá, prostě podle mě vám to vydrží nabitý celý den ten strojek. Já to nikdy nenechávám jako nenabitý celý den, vždycky prostě v půlce dne to šoupnu na nabíječku, abych nad tím nemusel vůbec přemýšlet, protože nikdy nevíte. A to poslední, co chcete, je, aby se ten strojek prostě vypnul díky tomu, že v něm není šťáva. Jo? Začne nám tady blikat prostě červen světýlko, jít je v prdeli. Tak, motor toho strojku je jenom nezastavitelný. Jakmile máte krátký ty vlasy, tak
Ten motor utáhne úplně všechno a jde to ruku v ruce, rovnou se dostanou i k té hlavici, protože ten motor s tou hlavicí tady úzce souvisí. Nevím, jakým způsobem to dokázali. Každopádně, tahle ta planžetka je podle mě tak třikrát silnější než ta planžetka na tom válu. Tahle je hrozně jemňoučka, jakoby jo. Což by nahrávalo tomu dojmu, že ten vál bude schopný ty vlasy vyholit úplně na hladko, mnohem líp, ale není to tak. Já jsem se ještě nikdy nesetkal s tím, aby shaver vyholil tak do hladka, jako ten od toho Babylisu. Ani omylem. To se vůbec nedá srovnávat se shaverem od toho válu ani od toho Andisu. To se prostě nedá srovnat. Já jsem z toho byl tak překvapený, že jsem tomu mé nevěřil. Já jsem vlastně nechápal, jak toho mohli docílit, že je to tak výborný prostě shaver. Nechápu to vlastně, doteďka to nechápu. Každopádně on ty vlasy doslova poliká. Vy když potřebujete vyholit ty strany, tak když se ptáte každýho holiče, je největší problém s vyholením těch stran, protože tady zapnete ten vál a pojedete vole 10krát, než to bude vyholený. Ale zapnete ten Babyliss. Slyšíte to? To je normálně... Ten sežere všechno, tam normálně, kdybyste měli prsty, tak je podle mě normálně vezme taky. Takže ten motor je neskutečně výkonný a v kombinaci s tou planžetou, to je jako, je to něco neuvěřitelného. Já vlastně o tom teďka mluvím a pořád nevěřím tomu, jak ten motor s tou hlavicí jsou dokonalý. Jo. A ještě hlavně ten strojek, stojí 3000 korun. A já si nedokážu představit, že za 3 litry byste koupili lepší shaver. To si nedokážu představit. Tohle je poměr cena výkon, je směšný. Kdyby ten strojek stál 8 litrů, tak vám garantuju, že za tu cenu by byl úplně akorát. Když si vezmete, že tohle stojí 3500 a tohle ještě o 500 levnější, tak se vám chce tenhle ten strojek takhle vzít a zahodit ho někam normálně, vyhodit ho z toho barbershopu někam na ulici, aby ho přejelo auto, pokud možno, protože ten rozdíl je neuvěřitelný. Je jedna věc, která mi na tom strojku nevyhovuje. Není to přímo o tom strojku jako takovým. Každopádně Babyliss udělal něco, co mi hlava nebere. Oni vzali a do každého toho strojku dali jinou koncovku, takže vy musíte mít jinou koncovku na shaver, jinou koncovku na konturku, ty vole, a jinou koncovku, prostě myslím si, že na ten, jinou koncovku normálně na clipper. Myslím, že ta koncovka je jiná i na ten clipper, nechci teďka kecat. Každopádně minimálně je jiná ta koncovka, jak na ten shaver, tak na tu konturku je to jiný. Já jdu si to radši zkontrolovat, protože teďka by mě zajímalo, jestli nekecat. Konturka s tím clipperem, ta má teda alespoň z této jedné řady, ty mají tu koncovku stejnou, ale nechápu, proč má prostě shaver jinou koncovku. Jo? To je potom, vy když potřebujete ten kabel a potřebujete ten strojek nabít, tak musíte hledat potom jiný kabel. Já to mám teda udělen tak, že ten zlatý Babyliss, ten clipper, ten mám stejně na stojánku, tak bych to na to jakoby nepoužíval, jo? Ale přijde mi prostě zajímavý, proč tady není stejná ta koncovka. Říkám, není to žádný big deal ani omylem. Je to za mě teďka, díky tomu, co já jsem vyzkoušel, je to jednoznačně nejlepší shaver na trhu. Jednoznačně, úplně bez mrknutí oka, z mýho úhlu pohledu. Jo, neskoušel jsem, možná jsem ještě neskoušel třeba nějaký shavery, ale ty nejznámější, co jsou na internetu. A vždycky zkouším strojky, který zkoušejí prostě ty nejlepší holiči na světě. Neskouším nějaký prostě strojky z AliExpressu. Jo. Zkouším opravdu strojky, který vidím, se kterýma prostě pracují profíci, ty nějakým způsobem hodnotěj a já, protože chci mít nějakou zpětnou vazbu i sám pro sebe, tak se ten strojek koupím, abych ho nějakým způsobem zhodnotil a potom vlastně se dám dohromady nějaký plusy a minusy a tenhle ten shaver z toho vychází fakt neuvěřitelně. Jo. No prostě to je tak propastný rozdíl mezi těma ostatníma shaverama, že tam se ani nedá jako brát prostě nějak porovnávat tyhle ty dva strojky. To je prostě neporovnatelný. Jo. Tam se prostě, to se prostě nedá porovnávat. Jo. Tady prostě
planžeta, která se pořád láme, strojek prostě, který musím přejet 10x, aby to místo bylo opravdu vyholený. Ta planžeta má tendenci rupat, jo, teďka vidíte, že ty lidi mají z toho červený krk. A i když jsem viděl vlastně ostatní holiče v Americe, který tyhle ty strojky potom hodnotili, tak jako, já nevím, já k tomu nemám co říct. Pro mě osobně neexistuje jediný důvod teďka, proč koupit jeden z těchto dvou strojků, jo. Je to prostě opravdu až takovýhle rozdíl, proto každému, kdo si bude kupovat Shaver, jednoznačně doporučuji ten Shaver od toho Babylissu, to je prostě must have a měl by to mít každý, který ty Shavery používá. Opravdu bych to každému doporučil. Byla to moje zatím jedna z nejlepších koupí, co se strojků týče a neříkám to často. To by bylo ode mě úplně všechno. A kdo budete chtít, budu hrozně rád, když mi napíšete na můj Instagram six.litre nebo mi napíšete sem do komentářů. Já vám moc děkuji opět, že jste se koukali. Chtěl bych vám všem poděkovat za vaše komentáře i za vaše zprávy na Instagram. Moc si toho vážím. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!